jakože nespamuje už nám matroka. Hej, GG, Algane! GG! GG! To byl on. To není on, to není on, to není Alkan, to není real Alkan, to není real Alkan. To není real, to je Alkan. Že to je Alkan. Já mu dal TGDL. Já mu dal TGDL, ne, já mu dal, já nechtěl dát TGDL.